Dle vědeckých studií lze 40 až 50 toho, co každý den děláme, připsat na vrh návykům. Chování na autopilota tak do značné míry určuje, jak vypadají naše životy, což je poněkud šokující zjištění. Z toho všeho plyne jedna zásadní otázka, kterou by si měl každý z nás to upřímně zodpovědět. A ta otázka zní, jaké spektrum znavyklého chování u nás převažuje? Jsou to zdraví návyky nebo destruktivní zlozvyky? Tak pokud nejste super muž nebo super žena, tak pravděpodobně dojdete k podobnému závěru, jako jsem došel já a to, že máte problém. Neházejte ale flint do žita, existují účinné techniky, jak se zlozvyků postupně zbavit. Bude to fuška, ale jde to. Já vám v této epizodě řeknu, jak na to. Moje jméno je Ondra, vítejte v podcastu Žít, nepřežívat. Já jsem moc rád, že jste si nás dneska naladili. A dneska pokračujeme v sérii o návycích. Už jsme měli dva díly a v minulých díle jsme si právě vysvětlili, co jsou to návyky a jak fungují. Také jsme si ukázali v druhém díle, jak efektivně budovat správné návyky. A v této epizodě se podíváme možná na nejdůležitější část skládačky, konkrétně na to, jak se úspěšně zbavit našich zlozvyků, protože s tím bývá asi největší problém. Myslím, že nejsem sám, když řeknu, že denně boju s celým spektrem nezdravých návyků. Od špatného stravování začíná je přes digitální závislosti, prokrastinaci, až po navyklé vztahové fauly konče. V následujících minutách vám představím, co mi pomohlo a pomáhá různý zlozvyky z mýho života odstranit. Nejprve si ale pojďme ujasnit pojmy a dojmy. Zlozvyk je chování, který většinou přináší rychlý uspokojení, ale v dlouhodobém horizontu nám pěkně škodí. Zlozvyky jsou často jen moderními řešeními našich prastarých tužeb. Chceme třeba šetřit energii, mít vztahy cítit uznání, omezit nejistotu a podobně. Pravdou ale je, že naše současné navyklé chování často není tím nejideálnějším řešením našich prastarých služeb a problémů. Energii šetříme tak, že se nehýbeme a cpíme se fast foodem, reální vztahy nahrazeme virtuálními, naše postavička v online hře je možná sice uznávanou legendou, v reálném světě se ale bojíme zastat slabšího kamaráda před agresorem. No a mohl bych pokračovat dále a dále. Zlozvyky jsou zkrátka nezdravým řešením našich vrozených tužeb. Dobrou zprávou ale je, že tyhle ty tužby je možné naplnit i zdravě pomocí dobrých návyků. Aby to ale bylo možné, musíme nejprve zjistit, jak se našich současných zlozvyků zbavit. No a jak se tedy našich zlozvyků zbavit? Možná vás to překvapí, ale sebeovládání neboli používání síly vůle není tím správným klíčem sebeovládání si můžeme představit jako baterku. Stejně jako baterka má i sebeovládání svou omezenou kapacitu. V realitě to znamená, že pokušení znovu udělat nějaký zlozvyk možná několikrát odoláme. Stačí však málo, například pokušení jsou moc častý, jsme unovaní z práce nebo naštval nás naše a polovička a znovu do toho navyklého, hnusného, destruktivního chování padnáme. No a co je tedy klíčem, abychom se zlozvyky mohli na dobro skoncovat? Klíčem je zorganizovat si život tak, abychom nemuseli neustále vynakládat heroické úsilí a vůli v boji proti našim zlozvykům. To je opravdu důležitá informace. Pro eliminaci zlozvyků je zásadní trávit méně času v obklíčení lákadel, udělat je nepřitažlivé, obtížně dosažitelné a neuspokojivé. Pokud se nám to podaří, pro ostatní kolem sebe možná budeme paradoxně vypadat jako super lidé se super vůlí. Pravdou ale je, že lidé s nejlepším sebeovládáním jsou často ti, kteří ho používají ze všech nejméně. Odříkání je totiž snažší, když vás neustále něco nepokouší. Klíčem pro život bez zlozvyků je tedy vytvořit si disciplinovanější prostředí, tím zlozvyky utneme hned u zdroje. Nyní se pojďme podívat na čtyři kroky, jak si zorganizovat život tak, abychom zlozvykům nedali šanci. Pokud jste poslouchali předchozí epizody série, asi vás nepřekvapí, že se znovu vracíme ke staré dobré návykové smyčce. Pokud nevíte, o co se jedná, velmi doporučuji vrátit se k prvnímu dílu, ten se jmenuje návyky, co jsou návyky, jak návyky vznikají a co je spouští a v tomhle díle si nějak dostudovat, doposlouchat, co je to návyková smyčka a jak funguje. Teď ale k tomu zásadnímu, jaké čtyři kroky, které musíme pro eliminaci zlozvyků udělat. První krok. Musí to být neviditelné. Každý zlozvyk začíná podnětem. Televizi si pustíme, když vidíme ovladač, burger si dáme, když jedeme kolem mekáče. Základním pravidlem při odstraňování zlozvyku tak je, že jeho podnět nesmí být nápadný, nejbrž neviditelný. Je nemožný dlouhodobě dodržovat pozitivní chování v negativním prostředí. No ono to zní možná jednoduše, ale opravdu jedna z neefektivnějších věcí, kterou můžete pro eliminaci našich zlozvyků udělat, je prostě a jednoduše nevystavovat se podnětům, který tyhle ty zlozvyky spouštějí. Z vlastní zkušenosti vím, že často stačí minimální úprava prostředí a zlozvyk třeba úplně zmizí. Poučení jedna tedy zní: důsledně se vyhýbejte špatným podnětům a odstraňte ze svého prostředí podněty související s vašimi zlozviky. Pojďme se podívat na druhý krok. Ten z ní musí to být nepřitažlivé. Takže dalším krokem je zlozvyk si zošklivit. Musíme přijít na to, jak si ho spojit s negativními pocity. Nikdo nechce dělat něco, co se mu nelíbí. Na no ten krok se odehrá především v naší hlavě, v naší mysli. Klíčem je sebe sama vnitřně přesvědčit, že daný zlozvyk má na náš život opravdu destruktivní vliv a že s ním opravdu chceme na dobro skoncovat. Učenou strategií často bývá krátké mentální cvičení, kdy si zavřeme oči a představíme si, kam nás zlozvyk v dlouhodobém časovém horizontu dovede. Jak se tenhle ten stav liší od toho, kde bychom ve skutečnosti chtěli být? Tak plásno třeba, chceme-li být například ve stáří fit a svou energii věnovat blízké rodině? Půjde nám to pravděpodobně těžko, když nyní kouříme krabičku cigaret denně. V horším případě zemřeme v 60 na rakovinu plic, v lepším případě nevídeme schody bez zadýchání. Kouření je tedy zlozvyk, který je v přímém rozporu s našimi budoucími touhami a pokud s ním nyní skoncujeme, výrazně zvýšíme šance, že se naše touha stane v budoucnu realitou. Poučení 2 tedy z ní, Změňte nastavení své mysli. Řekněte si, jak si polepšíte, když se určitého zlozviku zbavíte. Potom tady máme třetí krok, ten zní: Musí to být obtížné. V rámci třetího kroku musíme zlozvyk učinit obtížným. Nejvíce jak to jde. Není to žádná raketová věda. Čím těžší bude zlozvyk vykonat, tím méně často ho vykonáme. Nejhlubší motivací lidí je totiž lenost a pohodlí. Navíc je tady další benefit. Zlozvyky se stejně jako návyky formují a posilují v závislosti na frekvenci, nikoli čase. Eliminujeme-li tedy časté opakování, eliminujeme časem i zlozvyk. Zlozvyk se nejjednodušeji stížit s komplikováním prostředí. Klíčové je upravit si svoje prostředí tak, aby provádění těch nežádoucích kroků vedoucí k tomu zlozviku bylo co nejobtížnější. Klíčový je zvyšovat tření. Čím větší tření, tím méně bude pravděpodobný zlozvyk. V praxi to může znamenat třeba vymazání sociálních sítí z telefonu, takže pro vás bude těžší se dostat na ty socky, protože to budete muset instalovat a přilašovat se znova. Nebo mít telefon při práci v jiné místnosti, takže vás to nebude lákat k tomu, abyste se neustále koukali do telefonu, protože se musíte zvednout a i tak do jiné místnosti se na ten telefon podívat. Nebo vytahování televize ze stástrčky. Takže když budete cvakat vladačem, nic, nic nebude, protože televize bude vytáhla ze zástrčky a vy se bude muset sehnout a pustit jí. Fantazii se meze nekladou. Hlavní otázka, kterou si musíme klást stále dokola je, jak můžeme upravit svý okolí tak, aby v něm bylo snadný chovat se správně. Snadný chovat se správně. Poučení tři trzní. zní. Zvyšte tření a odstraňte ze svého prostředí podměty související se zlozvyky konečně čtvrtý krok, musí to být neuspokojivé. Závěrečným krokem je učinit zlozvyk neuspokojivým. Realitou je, že určité chování opakujeme, pokud se nám líbí. Pokud však určitý zlozvyk zbavíme uspokojivého pocitu, napomůžeme jeho eliminaci. Kardinální pravidlo behaviorální změny zní, co je okamžitě odměňováno, to člověk opakuje, co je okamžitě trestáno, tomu se vyhýbá. Jedna z nejúčinnějších zbraní proti zlozvykům je tedy co nejkratší prodleva mezi konkrétním chováním a svojícejším trestem. Někdo si za trest po vykonání zlozviku odepře třeba oblíbený seriál. Jiný se se studem informuje svého přítele, že to zase nezvládl. Takový accountability partner. Další může počkat, skoupí věci, na kterou se opravdu dlouho a dlouho těšil. Poučení čtyři tedy zní: Vymyslete, jak zlozvyk učinit neuspokojivý tím, že najdete cesty, jak po jeho provedení co nejrychleji zažívat neuspokojivé pocity. Nyní víme, jak zlozvyky tedy eliminovat. Spošiče zlozvyků musí být neviditelné a samotný akt zlozvyku musí být nepřitažlivý, obtížně proveditelný a konečně neuspokojivý. Pokud se nám podaří každému zlozvyku takhle zkomplikovat existenci, máme vyhráno. Dovolte mi ještě závěrem poznat několik důležitých věcí týkajících se zlozvyků. Taková první věc zlozvyků je možný se zbavit, ale málo kdy na ně zcela zapomeneme. Je to boj na celý život. Proto buďme obezřetní a zbytečně se nevystavujeme situacím, kde by právě k tomu špatnému chování, k tomu zlozviku mohlo jednoduše dojít. Dále, zlozvyky se živí sami sebou. To znamená, napomáhají rozvoji emocí, které se snaží potlačit. Znáte to, cítíme se špatně a tak si dáme fast food, načež se cítíme ještě hůř. A tady ta uh, smyčka, tady ten začarovaný kruh se pořád opakuje, proto je velmi na místě se z tohohle destruktivního koloteče vyskočit, dokud uh, není pozdě. A poslední věc, kterou bych rád zmínil, je, že většina dobrých návyků sebou nese odložené uspokojení. To znamená, dobré výsledky zažijeme až někdy v budoucnu. Ale většina zlozvyků uspokojení přináší okamžitě. A to je ohromná výzva. srovná si to v hlavě tak, že přednostňujeme naše zdraví, spokojený, budoucí já před krátkodobou současnou rauší, kterou slibuje právě ten zlozvyk. Myslíme tedy na to, že s dobrými návyky máme náklady v přítomnosti, kdež to se zlozvyky v budoucnosti. No a není již nezbývání jiného než Přát vám všem, ať se vám v boji se zlozvyky daří. Doufám, že vám tady ta epizoda poskytla nějaký nový informace a že vám opravdu v boji se zlozvyky pomůže. Pokud nás chcete odměnit, tak prosím, odebírejte tenhle podcast, eh, ohodnoťte ho na Spotify nebo Apple podcastech. A můžete říct i nějakým svým blízkým, kterých víte, že se zlozvyky bojují. A myslím, že každý z nás s nějakým zlozvyky bojuje, takže budu moc rád, když tohleto epizodu budete šířit dále. Mimo jiné, se můžete stát na patronu našimi patrony a podpořit podcast finančně. Za to budeme moc rádi, takže pokud vám tenhle podcast dává nějakou hodnotu, tak můžete takhle podpořit. A my se uslyšíme zase příště. Mějte se hezky a ahoj.